Vážení a milí posluchači a dneska i vážení a milí diváci, protože je to vůbec první vysílání studia Berlín Svobodného rádia, který natáčíme i na video. Takže zdravím i diváky. Vítám vás při poslechu dnešního pořadu a zdravím v našem vysílání Martina. Martine, ahoj. Krásný večer prajem všetkým divákům a posluchačům. Perfektní. Martine, ty si, tebe už naši posluchači znají, protože ty už si ve studiu Berlín několikrát vystupoval. Ano. Musím říct, že jsi jeden z nejúspěšnějších vystupujících na studiu Berlín, takže mám radost, že se vidíme. My se dneska s Martinem vidíme osobně, což je teda samozřejmě asi novinkou. A povíme si něco o dění na Slovensku. A nejenom na Slovensku, protože on to dění se prolíná samozřejmě i mezi Českou republikou. Já do toho něco zmíním i z Německa, takže já myslím, že to bude dneska dobrý. Na začátek můžete použít i nový studiový telefon, kde číslo je 734 807 379. Posílejte SMSky v první části pořadu, my si potom uděláme krátkou přestávku, tak jak jste zvyklí. No a v té druhé části našeho pořadu potom můžete samozřejmě i volat. Tak, Martine. Začal by som najhorúcejšou témou, keďže predvianočný čas na Slovensku sa nám stal štrajkovým časom. Na Slovensku prebiehajú už, neviem, tretí deň štrajky. Jo. Opozície, čiže novej opozície. Karty sa vymenili. Doteraz, kým prebehli voľby, tak štrajkovala Ficová strana. Keďže Ficová strana už vyhrala voľby a zostavila vládu, tak pôvodná vláda išla do opozície a momentálne zvolávajú štrajky. O čo sa jedná? Hlavnou príčinou je úrad špeciálnej prokuratúry. Vy v Čechách to nepoznáte, lebo vy ho nemáte. Úrad špeciálnej prokuratúry je veľmi zriedkavý v európskych krajinách. Dokonca by som povedal, že už zostal iba v Rumunsku a na Slovensku. Úrad špeciálnej prokuratúry je na históriu 20-ročnú u nás, 20 rokov. Je to veľmi taká prekérna téma, lebo myšlienkovo, pokiaľ by tento úrad zastávali ľudia, ktorí sú féroví, spravodliví, tak ten úrad má obrovský zmysel. Ale pokiaľ tento úrad majú v rukách ľudia, ktorí sú politicky angažovaní, alebo majú väzby na politikov, tak z tohto úradu sa stáva zbraň. A momentálne nastala situácia, že Robert Fico ako predseda vlády ide tento úrad zrušiť. No. Spoločnosť sa automaticky spolarizovala, takže sú zástanci úradu špeciálnej prokuratúry, aby zostal. A samozrejme sú zástanci úradu špeciálnej prokuratúry, aby sa zrušil. Mm-hmm. A teraz čo sa bude diať? Hej? Fico ho chce zrušiť, tento úrad, v skrátenom legislatívnom konaní. Čo samozrejme sa nepáči opozícii. A možno bude tento môj pohľad úplne iný, ako ste počuli. Lebo Ja to vidím inak. Ja to celé vidím inak. Robert Fico tento úrad chce zrušiť, lebo na čele tohto úradu stojí Daniel Lipšic. A to je kto? A Daniel Lipšic je politik, advokát, ktorý stojí, teda sedí na mieste špeciálneho prokurátora. Mm-hmm. Čo je
úplná rarita, hej, lebo na tomto úrade špeciálnej prokuratúry sedia prokurátori a im šéfuje neprokurátor. Čo absolútne sa tu stráca logika veci. A dokonca Daniel Lipšic má v jeho životopise politické, absolútne politický životopis má. Hej? Čiže pokiaľ sme chceli mať určitý úrad, ktorý je férový, spravodlivý a nestranný, tak nedáva zmysel, je to na hlavu, že mu šéfuje politik. No a keďže Robert Fico zostavil vládu a vie, že na čele tohto úradu stojí politik, dokonca jemu opozičný, tak má takú logiku veci, že tento úrad chce zrušiť. Bude to veľmi zaujímavé, lebo opozícia strašne získala tému. V podstate po voľbách opozícia akoby stichla a niesla so sebou takú pachuť prehry. A nemala témy. Nebolo ju počuť, nevedeli nič robiť, boli v takom nejakom povolebnom marazme a týmto návrhom, že sa ide rušiť úrad špeciálnej prokuratúry, dostali tému. Toto vám nikto nepovie, to vám hovorím ja. Opozícia dostala tému. A to je niečo, ako keby dostala, že vodu na mlyn. Mm-hmm. Nemali o čom a zrazu majú a veľmi. Len obidve strany si idú svoju. Svoje, hej, že Fico si ide to svoje, že úrad špeciálnej prokuratúry strátil zmysel tým, že je prepolitizovaný a že rieši kauzy, v ktorých sú porušované ľudské práva, o čom svedčia aj rôzne výsledky z Najvyššieho súdu. A opozícia si zase hudie to svoje, že rušením úradu špeciálnej prokuratúry sa nabúrava právny štát. Takže predvianočné obdobie slovenské zás je silno turbulentné a dokonca, čo som bol veľmi prekvapený, na jeden z tých štrajkov, to nazvime, prišlo niekoľko tisíc ľudí. Možno 7, 8, každý samozrejme udáva inak. Niekto udáva 15 tisíc, niekto 7 tisíc, ale tí ľudia prišli. Čiže ja si osobne myslím, že je to nedovysvetlené. Hej, to nie je, že iba téma. Tú tému treba dovysvetliť. Že úrad špeciálnej prokuratúry nie je štandardný v Európe. To je úrad, ktorý má len Rumunsko, malo ho Bulharsko a zaujímavé, v Bulharsku ho zrušili, lebo bol prepolitizovaný. A to zrušenie išlo veľmi hladko. A teraz, keď si pozrete optikou na Slovensko, tak sa deje to isté. Fico tvrdí, že tento úrad je prepolitizovaný a preto ho ide rušiť. Takže bude to naozaj veľmi zaujímavé, ako to dopadne. Fico má väčšinu, čiže v parlamente, čiže si môže odhlasovať zrušenie. No ale už sa ozvala aj prezidentka Čaputová, ktorá je samozrejme najskôr sa ozvala americká ambasáda, že to nie je pekné a pár hodín na to sa ozvala Čaputová, že to nie je pekné. Tak to není zase až tak překvapující. Áno, je to tak, celkom by som povedal, už tradičné, je to tradičné. A vyhlásila, že ona bude to vetovať, poťažmo dá to aj na ústavný súd. Takže už avizovala obštrukcie. No,
Takže máme krásnu tému na Slovensku, takú predvianočnú, vianočnú a povianočnú. No a budeme to sledovať, uvidíme, ako to dopadne. Ale k tomu úradu špeciálnej prokuratúry ešte sa určite teraz porozprávame. Mám také zaujímavé postrehy, které by vás možná zaujímaly. Mm-hmm. Možná by si mohl, Martine, našim posluchačům a dneska i divákům teda vysvětlit vlastně, kdy vzniknul, nebo na čí, řekněme, poput vzniknul tenhle ten úřad a čím se vlastně zabývá. No, tento úřad vznikl před 20 rokmi s tím, že na tomto úřadě mají být kariérni prokurátori, ktorí by sa mali úzko špecializovať na prípady organizovaného zločinu a korupcie na najvyšších miestach. To je veľmi dôležité, tieto dve veci, o ktoré by sa tento úraz mal starať. Hej? Mm-hmm. Čiže organizovaný zločin a korupcia na najvyšších miestach. A tu by som sa presne pozastavil, že či to ten úrad počas tých 20 rokov de facto aj takto robil. Hej. Čo je sa dohľadateľné, čo si môžeme overiť, ale nevyzerá to úplne tak. Na tomto úrade, pokiaľ mám dobré informácie, sedí nejakých 30-35 prokurátorov. Teraz o čo ide? Pokiaľ by sme to zobrali z druhej strany, od konca, tak máme na Slovensku, myslím, 1000 prokurátorov. A keď sa rieši nejaká citlivá kauza, tak tá citlivá kauza sa logicky môže dostať 1 ku 1000. Áno, čiže niektorému z 1000 prokurátorov sa dostane citlivá kauza a on ju bude ako prokurátor dozorovať. Ale keď si vytvoríte takýto úrad špeciálnej prokuratúry, kde sedí 35 prokurátorov a citlivá kauza sa dostane 1 ku 35, tak sa vlastne koncentrovala tá moc. Čo je veľmi nebezpečný precedens. Na jednej strane, keby tam sedeli féroví, nestranní a by som povedal spravodliví ľudia, je to super. Som úplne za. Ale pokiaľ sa na tieto posty dosadia ľudia, ktorí, povedzme to, že nemajú úplne 100% čisté úmysly, tak nastáva problém. A teraz sa opýtam. Týmto prokurátorom šéfuje Daniel Lipšic. Daniel Lipšic nie je prokurátor. A šéfuje prokurátorom. Na to, aby to miesto dostal, tak sa menil zákon. Čiže veľmi to tam je také nepekné, hej? A on dosť často chodí do televízií a relácií, kde hájí týchto prokurátorov. To je fajn, samozrejme, s tým plne súhlasím, a veľmi často používa slovné spojenie, že sú to kariérni prokurátori. Len keby si nastavil zrkadlo, on nie je ani kariérny, ani prokurátor. A šéfuje im. No, tak... máte to tu zajímavý, tak uvidíme. Fico chce tenhle ten úřad zrušit, teda jestli jsem to dobře pochopil, hlavně z toho důvodu, že se tam koncentrují tedy ty, řekněme, korupční případy na prostě úzký okruh těch prokurátorů, kde je teda velký riziko zneužití a korupce přímo uvnitř toho úřadu. No, jemu se to aj dělalo. Aha. Ono to nie je, že sa iba toho bojí, ale ono sa to za posledných 3,5 roka
tej opozičnej vlády, čo bola proti vláda, dialo. Mm-hmm. Samozrejme, nerad by som zachádzal do tých konkrétnych kauz, lebo to sú možno kauzy, ktoré sú ešte živé, mm-hmm. ale len čisté fakty, štyria, možno najvplyvnejší ľudia zo Smeru boli vo väzbe. Mm-hmm. Kaliňák, väzba. Gašpar, väzba. Para, väzba. A na Fica hrozila mu väzba. O dva hlasy v parlamente sa v podstate vyhol väzbe. Mm-hmm. A všetky tieto väzby, hádajte, ktorý úrad mal v rukách? No práve tento. Tak. Hm. Takže tady je to naprosto logický krok. A Martine, do České republiky se donesla teď z trošku jiného soudku taková zajímavá zpráva, že ta Ficova vláda, kterou vy teď na Slovensku máte, tak ona není zrovna dvakrát přátelská k médiím. Těm mainstreamovým. Tak to je téma spred asi dvoch týždňov. My už sa na tom bavíme, ale je to v podstate dosť závažná vec, lebo Fico urobil krok, kde na úrad vlády už nepozýva média hlavného prúdu. Najmä Aktuality, Sme, Denník N. Uh-huh. Odmieta im podávať informácie, rozhovory a dokonca ich už ani nevpúšťa na tlačové konferencie. Nazýva ich nepriateľskými médiami, že roky mu strpčujú život, vyslovene prekrúcajú jeho tlačové konferencie, vyjadrenia. Tak on zvolil taktiku, že ich bude ignorovať. Myslím si, že ako prvý to urobil kedysi Donald Trump a Fico veľmi rýchlo si osvojil túto taktiku a celkom mu ako vychádza, lebo si predstavte, že tieto médiá hlavného prúdu potrebujú informovať, oni z toho žijú, oni majú printové médiá, potrebujú mať hlavné správy, televízne správy, televízne noviny. No a keď sa nedostanú k tým informáciám až sprostredkovanie, tak sú vlastne ako keby druhá liga. Hmm. No, tak je to zaujímavé u nás. My sa tu nenudíme na Slovensku. My tu máme stále nejaké veselosti. Takže uvidíme, že dokedy to stojí Fico. Ale on im aj odkázal, že pokiaľ začnú písať pravdu, tak sa jeho postoj k ním zmení. Jo. Čiže keď budú objektívni, môžu dostávať informácie. Mm-hmm. Pokiaľ budú neobjektívni, informácie mať nebudú. A Martine, je pravda, že prostor dostávají vlastně, nebo jsou vpouštěni na ty tiskové konference a tyhle ty různé záležitosti mediální alternativní média na Slovensku? Tak to je vysokologické, lebo v čase, keď bol Fico v opozícii, tak na jednej strane nebol volaný do relácií, na druhej strane už potom ani nechodil do tých relácií hlavného prúdu a priestor dostával práve v týchto alternatívnych médiách. Takže je dosť logické, že keď tie médiá mu vtedy podali pomocnú ruku, tak teraz majú zelenú. Mm-hmm. No, takže určite áno. Mm-hmm. A Martine, nevíš náhodou, jak je to teďko na té evropské úrovni, kdy oni vlastně Ficův Smer vyhodili z té frakce těch socialistů. Nevíš, jak to tam pokračuje? Víš čo? Všetci títo Šimečkovci, hej to, voláme Šimečkovci, to je taká ta opozícia s pachuťou prehry volieb, hej, to sú oni, tí Šimečkovci, tak tí hneď predikovali, že teda Fico vyhral, budeme izolovaný štát, nikto sa s nami nebude baviť, nikto nás nepríjme.
No a čo sa neudialo, Fico vystrelil do Bruselu a videá, ako mu všetci európski lídri s úsmevom podávajú ruku, boli všade na obraze. Takže trošku to nie je až tak, ako si to tí progresívci a tí šimečkovci a tí opozičníci súčasní predstavovali. No. Mm-hmm. Dobře. Když jsme u toho Evropského parlamentu, tak v České republice ještě pořád stále ani moc ne, ale v Německu tam už úplně vře diskuze týkající se voleb do Evropského parlamentu. Já jsem jak z Německa, tak ale i z jiných zemí slyšel a i četl v mainstreamu zprávy o tom, že tentokrát by ty takzvaný progresivci a socialisti a vůbec různý tyhle cty hodně doleva smýšlející politici a hlavně strany, tak by měli utrpět teda hodně velký ztráty. Prognózy jsou takové, že sice by pořád měli mít většinu, ale ta většina už bude těsná, čímž by měli vlastně velice stížený to hlasování a vůbec tu rychlost, jakou oni teďkon všecko prosazují, tak ta by samozřejmě ta by se zpomalila jako mnohonásobně krát. Prostě měli by to složitý. Proč se na to ptám? Protože samozřejmě budou posilovat hodně takový ty národovecký, možná i ty euroskeptický frakce. Nepadlo zatím rozhodnutí u Smeru, do jaký frakce oni by se přiřadili, nebo kam by, ke komu by se, do jaký by vstoupili? Já si osobně myslím, že Smer má teraz skutečně veľa práce. Mhm. Málo kto si uvedomuje, že on je len 2 mesiace vo vláde. Mm-hmm. Čiže vo všetkých takých tých demokraciách, kde to funguje, tak vždy novej vláde dáte aspoň 100 dní, aby ukázala vlastne, či tie predvolebné sľuby ide plniť, akým spôsobom ide postupovať, čo ide tým svojim voličom a tým, ktorí jej dali mandát ponúknuť. Títo naši šimečkovci, aj napriek tomu, že sa tvária akože slušnosť, slušní, veľmi sú akože, nenechali 100 dní. Hmm. Pár dní po voľbách už idú. Dokonca, vidíte, už sú aj tie protesty a štrajky. Už sa to zvoláva. Dokonca to, čo urobili, sa mi zdá ako úplný podraz, maximálny podraz. Napísali v Lajenovej nejaký list, akoby, že osobnosti Slovenska. Uh-huh. No, samozrejme, keď si ten zoznam pozriete, tak teda tie osobnosti, no neviem, či išli okolo nejakého, že srdce Slovenska, hej, nejaký Grigori Mesežníkov, nejaký Bútora, nejaký Stanke, tak sa išli vyplakávať a sťažovať von der Leyenovej, že je mine, tu je útok na právny štát, Fico chce zrušiť tu ten úrad. A že najlepšie by bolo, dobre počúvate, Slováci, slovenské osobnosti, keby nám pozastavili nejaké tie fondy, plán obnovy, peniaze, aby teda dovydierala Európska únia a Fica, aby nerobil takéto veci. Mm-hmm. Takže to sú fantastickí, kolegiálni Slováci, ktorí nám chcú zastaviť aby peniazy. To je akože fantázia, hej? Takže ja ti na tú otázku neodpoviem z dôvodu, že podľa mňa táto nová vláda má teraz veľa práce s tým, že oni si stanovili nejaké tie svoje hlavné kroky, myslím, že robia niečo s hypotékami, teraz riešia ten úrad špeciálnej prokuratúry. Akože dejú sa veci, niečo s dôchodkami, tam je už niekoľkoročná
taká dohadovačka sa, že kto dá 13. dôchodok, kto nedá, či dajú celý, či dajú polovičný. Nakoniec dali, myslím, tým dôchodcom po 300 eur, s tým, že ukotvili, že už v budúcom roku bude plnohodnotný 13. dôchodok. Aha. A samozrejme opozícia hneď zautočila, že slúbili už tento rok, že prečo oni to nedodržali. No a oni im zase argumentovali veľmi jednoducho, no my sme chceli predčasné voľby niekedy v máji, v júni. Vy ste nás natlačili až na september a teraz od nás chcete, sme 2 mesiace pri vláde, aby sme to všetko stihli a urobili. Tak mali ste súhlasiť s predčasnými voľbami v máji, mali by sme do konca roka čas a všetko by sa to riešilo. Čiže samozrejme každý má tie svoje argumenty, každý sa snaží nejak si obhájiť to svoje, ale principiálne myslím, že po 300 eur dostali dôchodcovia teraz v decembri. Tak to je hezký, našim dôchodcom Fialová vláda sebrala, no. Aha. Jo, sebrala a teďkom budou lidi přicházet od ledna o hodně, hodně peněz, protože samozřejmě, jak Fiala sliboval, že nikdy nezvýšíme daně, tak je zvýšej a docela dost brutálně. K tomu jsou, se vážou další věci. Samozřejmě končí zastropování cen energií, což je teda další věc, protože spoustě lidem vylítne ta cena několikanásobně krát nahoru za elektřinu, za plyn. Takže u nás to jde teda jako v České republice od 10 k 5. Já myslím, že u vás ten Fico možná asi přišel 5 minut po 12. Vieš, ja sa snažím byť taký akože objektívny, neutrálny, takže ja čakám aj na ňo, ale ja tých 100 dní som mu slušne dal. Áno. Čiže ja si počkám, ja to komentujem, ale z môjho pohľadu naozaj vidno, že robí. Hej. To, že robí, robí. Hej. Nie je to, že by niekde, mali sme tu takého nejakého ministra životného prostredia, volal sa, že Budaj, on nechodil do práce. Nie? Nie. A zaňho, jak poveril nejakého Kaliského či koho, tak tento tam akože nejak riadil a podpisovať doklady nejaké dôležitého charakteru mu nosili domov. Mm-hmm. Takže tu je vidno ten rozdiel, keď niekto robí a keď niekto nerobí. Hej. Fico vidno, že robí, lebo je všade. No a ten Budaj nerobil, ten bol doma a nosili mu na podpis. Tak... Tak. Kocurkovo číslo 1. No. Jasné. Martine, je něco, co Fico slíbil a porušil to, nebo zatím jede tu línii takovou, jakou před těma volbama skutečně sliboval? Tak... Ono je asi brzo na to ještě, jak jsi říkal, těch 100 dní, ale... Toto by som ještě nehodnotil. Dajme mu těch 100 dní. Aj tak jsou teraz Vianoce. Teraz sa tí progresívci Šimečkovci vybláznia na tých námestiach, aj tak je za chvíľku štedrý večer. Takže bude klid. Tak uvidíme, no. Ja mám taký dvojitý pohľad, neviem sa ešte úplne nejak akože uzrejmiť, že prečo to načasoval Fico teraz. Mm-hmm. Tam sú dve možnosti. Jedna možnosť je, jedna, ktorú pripúšťam, že proste fakt mu to tlačí, a chce ten úrad zrušiť čím skôr. Proste už to chce mať z krku a chce ho zrušiť. Hej. To je možnosť číslo 1. A možnosť číslo 2 je, že to načasoval preto, že idú tie Vianoce, že sa to nejak akože previanocuje, hej. A že to potom proste nejako urobí. Takže uvidíme. Hovorím, toto je teraz tak živá téma, že nechcem byť nejaká viedma, alebo nejaký Nostradamus, že jak to dopadne. Ja si myslím, že v danej situácii, danej, by bolo asi lepšie ten úrad zrušiť. Mm-hmm. A vôbec nie, že kvôli Ficovi, ide o to, že je tam tá koncentrovaná 35 člená akoby sila, moc. Oni teraz samozrejme argumentujú všetci tým, že
že keď sa to zruší, tak tí prokurátori tejto špeciálnej prokuratúry pôjdu ich prerozdelia naspäť na kraje alebo na generálnu prokuratúru. Hej. A už samozrejme hľadá sa, že čo to spôsobí. A môže to spôsobiť, pripúšťam, že sú tam nejaké spisy, ktoré majú veľa strán, 20-tisícové spisy, a teraz si to bude musieť ten nejaký nový prokurátor, ktorému to bude prisúdené naštudovať, a môže sa stať, že budú nejaké časové posuny. Mm-hmm. Hej. No ale generálny prokurátor Maroš Žilinka sa k tomu vyjadril, že je to príchodné. Mm-hmm. Hej, aby som poslucháčom v Čechách vysvetlil, generálna prokuratúra to je najvyšší orgán. A tá má za úlohu kontrolovať zákonnosť všetkých trestných konaní. A na jej čele sedí generálny prokurátor Maroš Žilinka. A úrad špeciálnej prokuratúry je taká ako keby polosamostatná jednotka, kde je tých 35 prokurátorov, ktorí konajú na nejakých špeciálnych prípadoch, kauzách. A na ich čele je ten špeciálny prokurátor. Uh-huh. A aby sa to nezamotalo úplne, tak ten špeciálny prokurátor a generálny prokurátor sa vôbec nemusia. Takže to tu máte veselý. Martine, lidem, nebo některým lidem u nás udělala radost taková zpráva, co se proslýchá, že Fico a řekněme ta jeho administrativa, oni nemají moc rádi neziskový politický organizace. To je taky takový téma. To je na tři relácie. No, je to možná tak zkrátké, lebo určitě se k tomu ještě budeme vracať a půjdeme do hlubky. Tak ty to dokonce sám jako osoba sám v čase jeho bývalý vlád sa tak trošku chcel akože zaličiť týmto spolkám. Chcel akože niekde tak ich dokonce financoval. A presne toto sa mu vypomstilo. Lebo tieto neziskovky, ktoré on sám, ako nie on, ale myslím, Slovenská republika financovala, tak tieto neziskovky, oni sú, niektoré sú fajn, ale niektoré sú také polopolitické. A zrovna tie politické išli proti nemu. Mm-hmm. Čiže on si akoby sám sebe pil konár. No len už tým, že je v tretej vláde, tak už si to trošku uvedomil, že pozor, tam môže vznikať aj problém a už sú rôzne návrhy na to, aby financovanie týchto neziskoviek sa stoplo. Mm-hmm. Samozrejme, veľa kriku bolo kvôli tomu. No tak. To bolo kriku a kriku. Oni to nejak financovali, myslím, že cez tie 2% z daní, ste mohli sami určiť, že teda komu to dáte. Ale túto tému by som naozaj nechal, lebo tu máme silne rozpracovanú, mm-hmm, a krásne vám ju podáme poslucháčom, aby ste vedeli, že ktoré sú vlastne dobré a ktoré nie sú dobré. Takže máme sa na čo tešiť. To se máme na co těšit a já se určitě těším na to vysílání, protože ty politické neziskové organizace jsou samozřejmě velmi silnou politickou silou. Mm-hmm. Například Babiš, když nastoupil on do vlády, tak jako premiér, tak na jednou z těch poradních výborů vlády, kde sedějí ty neziskovkáři, ty zástupci těch neziskovek, tak z počtu, myslím, že 25, tam zbyly jenom 3. Jo? Já ti povím lepší počet. My máme tu stranu, volá se, že Progresívne Slovensko. Uh-huh. A to je vlastně momentálně vo volbách bola to najsilnejšia opozičná strana, ktorá získala najvyšší mandát. Progresívci, hej, Progresívne Slovensko. No a keď ste si pozreli nejaký skladbu kandidátov na poslancov,
tak zo 40 kandidátov bolo, myslím, 27, keď sa nemýlim, z neziskoviek. Čiže liaheň, oni majú fantastickú liaheň, oni si vychovávajú v tých neziskovkách tých svojich kandidátov, tam ich pekne nabrífujú a potom, keď potrebujú nejakých ľudí, tak člup, len tak si ich vyzdvihnú a majú. No, takže treba trošičku ukázať ľuďom pravdu. Ako to je? A že tieto neziskovky, samozrejme nehovorím o všetkých, sú aj neziskovky, ktoré sú ako fajn, ktoré podporujem a držím im palce, ale tieto politické, tak dokonca Fico im odkázal teraz, takú krásnu vetičku, že pokiaľ sa chcú venovať politike, tak Slovensko je parlamentná demokracia, nech si založia politické strany a nech idú do férového politického súboja. Přesně. Přesně tak, já s ním naprosto souhlasím v tomhle tom, proč by měli sedět někde v zákulisí a tahat za nitky. Tak, Martine, to je teda k tomu, necháme teď Fica bejt, ale já mám pro tebe, nebo na tebe připravený tady otázky, které se týkají vaší krásný ministerky, ministrině. Kultury. Protože naše mainstreamová média se o ní v poslední době velmi intenzivně zajímají. A bohužel teda ne zrovna ve dvakrát pěkným slova smyslu. Plivou na ní síru a oheň, jak se říká. A mě strašně až rozesmála jedna taková, řekněme, novinářská fraška, protože Novinky.cz tak 1. prosince přinesli článek s nadpisem Slovenská ministryně dál udivuje. Peníze na boj s dezinformacemi dá raději na opravu střechy. Jo? To je, no, takhle to, jasně, my si to rozebereme, jo? Ale samozřejmě, že tady zmiňují ministryní kultury Martinu Šimkovičovou, která rozhodla o přesměrování dotačních prostředků, které měly podpořit boj proti dezinformacím a mediální výchovu mladých lidí na opravy a provoz budov kulturních institucí. A samozřejmě, že Novinky.cz v tom toho 1. ledna k tomu i napsali, že sama ministryně tedy v minulosti pracovala v televizi, kterou někteří označují jako za dezinformační. Jo, tím samozřejmě myslejí TV Slovan. A to je z 1.12. Novinky.cz. A teď tohle. Aktuality.sk. A to je to, proč já se tomu směju. Česi sa neprestávajú čudovať počínaniu ministerky Šimkovičovej. Týždeň vo svetových médiách. Novinky.cz, jo. A ty zase oni píšou, oni citujou vlastně, že jo, ty nesmysle z těch novinek.cz a strašně tady teda řešej, že český web novinky.cz uveřejnil ten článek, který jsem tu citoval a v podstatě to tady papouškujou. Jedná se tu o přesměrování 400 000 eur určených na boj proti dezinformacím a hoaxům a tedy Aktuality.sk už tady uvádějí, že se jedná tedy o prostředky, které jdou na opravu střechy slovenský filharmonie. Takže a ještě nejenom a prevádzku univerzitnej knižnice v Bratislave. Takže prostě do kulturních těch, na opravu kulturních těch. No,
Co mě ale překvapuje, než se dostaneme k ministryni teda Šimkovičový, tak mě překvapuje a opravdu baví ta věc, že český mainstream napíše hnůj na slovenskou ministryni a obratem slovenský hnůj ze stejné skupiny to převezme a udělá z toho světová média uvedla. Jo? Prostě napouklá bublina, jejich bublina, a oni z toho udělají celosvětovou kauzu. To snad už musí, já se teda omlouvám, ale to snad už musí vidět každý jako normální člověk, že tohle je prostě trapárna na té nejnižší úrovni. Ještě, já bych som začal minulosťou. Tá vláda hrôzy, čo tu bola predtým, tá 3,5-ročná vláda národného úplného krachu, tak oni si tam nominovali nejakú ministerku, volala sa, že Milanová. Dostala prezývku, že neviditeľná, alebo Kolombova žena. Dobre? Čiže nikto ju nevidel, nikto ju nepoznal, nemala žiadne pripomienky, nerobila nič. A aby poslucháči a diváci pochopili, tak zrovna ministerstvo kultúry, tak kultúra to sú herci, to sú speváci, to je kaviareň, to je Bratislava a to sú presne PS. Hej. A teraz si predstavte, že tam si bačovali títo kaviarenskí povalači 3,5 roka. A zrazu im tam prišla pronárodná alternatívneho média, ktorá, aby ste vedeli, že prečo bola vlastne v televízii Slovan, lebo ona bola predtým jedna veľmi úspešná moderátorka Markízy. A čo sa nestalo? Ona dala na Facebook nejaký príspevok so slovom myslím Rom, nafúkli to, vyhodili ju z práce za facebookový príspevok a zo dňa na deň skončila v televízii. Tak sa vybrala na cestu inú a okrem iného robila tej televízii Slovan, ktorá bola jedným z ťahuňov alternatívneho mediálneho priestoru počas covidu a počas vlády hrôzy. Čiže na ňu, na Martinu, sú všetci upretí, vybrali si ju, že to je žena, tak na ňu sa asi ľahšie útočí. To sú tí slušní, viete. Keď je niekto slušný, tak minimálne z pohľadu, že tak dobre, keď ide aj žena do politiky, musí čakať aj hejty. A toto, čo si ty teraz prečítal, že Češi napíšu hnoj, podľa mňa ten hnoj im niekto zo Slovenska takto predostrel, toto napíšte, oni to napísali a automatická okamžitá reakcia a vytvorili z toho bublinu. Takže každý človek rozmýšľajúci vie, že to je hovorené. No, snažia sa, zase im to nemôžeme brať, sú opozícia, opozícia útočí, útočia. Vybrali si ženu, je to ich zrkadlo a ľudia vidia, akými zbraňami bojujú. Takto by som to nejak zhrnul. Dokonca, čo ešte nevieš, tak teraz je nová kauza okolo Martiny. No ona už ako ministerka išla do televízie Slovan, kde mala reláciu. A Šimečkovci to okamžite zneužili, že ministerka robí reklamu súkromnej televízii a že idú dávať, ja neviem, podnet, aby prišla o ročný plat. Lebo ako verejný činiteľ, nie som úplne v tomto doma, ale proste ako na nejakej súkromnej
spoločnosti ako verejný činiteľ urobíš reklamu, tak môžeš prísť aj o ročný plat. Hej. Ale nezabudli, alebo respektíve veľmi rýchlo zabudli, že práve ich nominanti, dokonca aj Čaputová, aj hocikto z nich, robili reklamu súkromným spoločnosťam a sa to nejako prepieklo. Mm-hmm. Čiže dvojaký meter. Toto je milujú dvojaký meter. Na Šimkovičovu áno, na Čaputovú nie. Šimkovičová je žena, treba ju linčovať, Čaputová je žena, chudinka, jej sa nesmie nikto dotknúť. Hej. Takže dvojaký meter ako vyšiť. Mm-hmm. No a Martine, ale TV Slovan, ja som videl, nejak funguje dál, akorát... Oni to v podstate, čo som si ja všimol, hej, som to nepreveroval nejak úplne do hĺbky, ale zmenili názov na Peter a Martina. Jo? Urobili taký ťah, aspoň som to videl na Facebooku, podľa mňa šikovné, Peter a Martina, Peter Kotlár, samozrejme, Martina Šimkovičová, Peter a Martina. Oni sú veľmi sympatický pár. Podľa mňa aj to škre tento, týchto opozičníkov, lebo pekní ľudia na obrazovke vyzerajú dobre. Áno. A nechcem hovoriť, ale keby ste videli Šimečku, dajte si do Google fotka Šimečka Mončiči. No, tak ako, tak ho voláme na Slovensku Mončičák. Takže už možno aj taká žiarlivosť trošku do toho ide, lebo Martina, krásna žena, krásne vlasy, blondína, pekne sa oblieka, má nejaké to vystupovanie. A potom tam príde tento Mončičák, ktorý má taký zvláštny prejav, že dokážem ho počúvať do 2 minút. Potom už ten prejav, neviem, či to je nabrífovaný, alebo nejako to proste učia, on tak sa trochu akoby tvári, že je strašne dôležitý. Mne ten jeho prejav vôbec nesedí, možno iným ľuďom sedí, ja hovorím za seba, ale také naučené frázy, pripravený, ale ako náhle ho nachytajú novinári, niekde uteká. Čiže keď je pripravené, vyzerá to fajn, vyzerá to uhladené, vyzerá to také pomalé, no, ale ako náhle by mal ísť, že poď, nepripravený, no myslím si, že by bol problém. Takových politiků máme u nás taky víc než dost. Takže dobře, tohle to bylo teda k Martině. Myslíš, že to budou hnát až tak daleko, že by třeba to dávali k soudům a tak? Šimečko, tak oni jsou určitě. Si myslím, že to oni nemají veľa tém. Som už na začiatku relácie skúsil otvoriť, že oni nemajú témy. A politika rovná sa témy. Pokiaľ máš tému, tak si vidieť. Pokiaľ si vidieť, tak si populárny. Tak ťa vidia ľudia, tak ťa volia. Keď témy nemáš, tak si ako tá Milanová, Kolumbová žena. Hej, takže teraz, preto aj som hovoril o tom úrade špeciálnej prokuratúry, že vlastne Fico, oni už boli ticho, nemali do čoho pichnúť, boli úplne, že... vysmutneli z tej volebnej prehry a zrazu im dal tému. A oni sa tej témy chytili a idú. Fakt idú. Dennodenne tlačovky, stále sú nejaké protesty, všade na Facebooku, na... všade idú. A jediné, čo majú, je táto téma. Ale aj túto tému, keby to aspoň hovorili pravdivo, OK, nemám s tým problém. Ale oni stále používajú také tie frázy, útok na právny štát, mafia ide uniesť štát, mafia. A pritom, aký útok na právny štát? Veď v celej Európskej únii, keď je úrad špeciálnej prokuratúry v Rumunsku, tak veď nech si, keď sa tým ostatným krajinám ten úrad tak páči, tak nech si ho založia, nech si ho založia po Francúzsku. Ale nechcú. Hej. Takže útok na právny štát, to je taká ich hlavná, to odšade, ale to už keď to počujem, tak už normálne sa mi nožík otvára vo vrecku, lebo stále to isté, keby mali nejaké logické, hej, že niečo logické, že toto a toto. Ale nie. Útok na právny štát, mafia ide uniesť štát, to sú slabí. Veď nech trošku, aj oni majú nejaké PR, nech trošku dajú
hlavy dokopy a nech to tým ľuďom vysvetlí, ale nie takto zoširok. Dobře. A další téma, nebo takový okruh, kterýho já jsem se chtěl dotknout v tomhle vysílání, tak je ta takzvaná pomoc Ukrajině. Teď se dějou kolem Ukrajiny hrozně zajímavé věci, protože všichni víme, že americký kongres zablokoval díky tuším 6 nebo 7 hlasům republikánů další balíček nebo balík peněz 60 miliard dolarů pro Ukrajinu, takže z USA nic nepůjde. Ukrajina dostane peníze samozřejmě od Evropské unie, ale Fico, samozřejmě to všichni víme, tak říkal, že žádná vojenská pomoc Ukrajině. A představ si, že já jsem dneska narazil na článek, že ani z České republiky nepůjde už žádná vojenská pomoc. Já jsem to čítal a skoro ano? mi padla sánka. Ano. A najkrajší bol ten dôvod. Áno. Lebo že my už nič nemáme. Áno. Wow. To bolo akože dosť by som bola šokujúce, lebo Česká republika patrí medzi úplných donorov najväčších. Číslo 2 možno, alebo 3. A keď už povedia, že nemáme, tak asi skutočne nemáme. No a teraz si to premente na drobné. Tak všetko sme porozdávali, my sme mali u vás v rádiu relácie, ako Slovensko odozdalo MIGI, ako odozdalo S-300, ako odozdalo muníciu, dokonca sme nejaké aj palivo, všetko sme tam nosili. No a Fico povedal dosť, hej? A bol prvý. On bol prvý. A už to domino padá. Už Češi, Maďari nedávajú, Švajčiari nechcú, myslím, že Rakúšania nedávajú. Okolo tej Ukrajiny je to teraz ťažké, lebo keď som si ja pozeral tú ich vnútornú situáciu, tak oni už nielen, že majú problémy na fronte, ale oni už majú problémy aj vo vedení. Áno. Tam vznikol spor Zálužný-Zelenský. Vyzerá to, že Zálužný by rád kandidovať na prezidenta. No, tak to vyzerá. Zelenský cíti, že už sa mu pôda pod nohami nejak trasie. Ťažko povedať, čo sa tam bude diať, ale oni bez pomoci sa nedá to stíhať, to tempo, to je úplne jasné. Takže zase len počkať a uvidíme. No. Tak německý média, ty zase psali o tom, že Zálužný má velkou podporu Vitalie Klička, což teď momentálně je, to je, že jo, on je tuším bývalý boxer, teď je starostou Kyjeva a že on by právě pravděpodobně zřejmě rád kandidoval na prezidenta. Já chci jenom tady k tomu Vitalii Kličkovi dodat, že on má německé občanství, takže on má asi i ukrajinský, on má dvojí, ale to německý má rozhodně, protože tam žil. On byl v televizi za éry Merklový neustále v médiích, takže tam je to propojení s tím Německem hodně úzký. Jo, oni se velice dobře jako politicky prolínají. Takže to jenom na okraj téhletý záležitosti. My budeme mít za chvilku přestávku 15-minutovou, ale než na ní půjdeme, tak bych se ještě chtěl zeptat, jak to vypadá teďkon s dodávkami surovin a vůbec s energetikou a s energiemi na Slovensku. Protože u nás v České republice je taková, řekněme, tam bouchla mediální bomba, jo, když to tak řeknu. Protože se provalilo, že v tomhle roce Česká republika odebrala nejvíc ruský ropy,
nejvíce ruský ropy. Sankcie fungují, hej? Sankcie fungují, dobře. Snad za posledních, já nevím, 3 roky, nebo za jak dlouho to bylo, nebo za 5 let. To je jedno, ale prostě bylo to enormní množství. Takže sankce teda fungují, evidentně. Samozřejmě, že velká část ropy nešla přímo, nebo ona nešla přímo, ta ropa z Ruska, ale přes překupníky, ale byla ona Ruska. Si tu cestu najde. Ano. Ona si tu cestu najde. No, jak tu energetiku řeší, nebo bude řešit tahleta vláda? Protože já nevím, jaký ty ceny máte vy, ale u nás jsou dost vysoký a teď vyletějí dost nahoru. Tak mám takovou dnešnou prekvapivou informaci, bol som tankovať naftu a klesla. Hej. Čiže u nás vychádza nafta 1,54, 1,56, čo vidím, že je zatiaľ ako najnižšia cena za celkové obdobie. To ako za prvé. No a za druhé, veľmi ťažko je to čitateľné, čo sa deje, lebo napríklad Fico urobil taký zaujímavý deň a ťah, že v jeden deň si predvolal veľvyslanca Ameriky a veľvyslanca Ruska. V jeden deň po sebe. Mm-hmm. Čiže on hlása stále tú politiku na všetky svetové strany a ťažko povedať, aké boli tie rozhovory, ale akože v jeden deň si zavolať jedných aj druhých je také celkom akože vtipné, aj zaujímavé. Takže naozaj, ja mu tých 100 dní dávam, počkajme, kadiaľ to uhrá, ako to vlastne urobí. Ja si myslím, že po tej vláde hrôzy dostal štát asi nie na lepšej kondícii a sám nevie, koľko kostlivcov v skrini ešte nájde. Uh-huh. Ano, takže to my, keď sme tam mali premiéra Matoviča, to by nikto neveril, že to môže byť premiér a bol, hej. No, takže teraz sme vám tam poslali toho Naďa, to je ďalší expert. Jo, ja som videl zrovna video, no, tý S-300-ky. Áno, najkrajší, dneska som videl perfektné memečko, že keď boli oni vo vláde a my sme chodili protestovať proti ním, tak nás všetkých nazval, že sme opice. A povedal, áno, že sme dezoláti, opice a že všetci, čo chodia štrajkovať, sú dezoláti a opice. Včera on bol na demonstrácii. Na tribúne. Čiže nejak zabudol, možno už sa cíti ako opica, alebo dezolát. Je to tu vtipné. Dobre. Tak jo, vážení a milí posluchači a diváci, jak říkám, my teď půjdeme na přestávku. Vy můžete za 15 minut, teda v 17 hodin a 15 minut, už i volat na studiový telefon 734 807 379. Posílejte SMSky a klidně i volejte. Takže my se s váma budeme těšit s Martinem za čtvrt hoďky opět na viděnou a naslyšenou. Tak se vidíme a počujeme. Tak vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. Já vás opět vítám při dnešním takovým speciálním vysílání společně s Martinem. Dnešní téma se týká zejména Slovenska, ale nejenom něj. Nyní je čas vyhrazen pro vás, pro naše posluchače, a to na telefonním čísle 734-807-379. Si rádi přečteme vaše SMSky, můžete volat i k nám do studia. Protože máme ale jenom technicky jedny sluchátka, tak směřujte dotazy přímo na Martina. Tak, Martine, ještě jednou pěkný dobrý večer. Pěkný večer, prajem. A my než
se dostaneme k dotazům našich posluchačů, tak ještě tady mám takový jedno téma, který v podstatě, kterým se zabýváme jak ty, tak já už hodně dlouho. A to je téma migrace. Mm-hmm. A já, protože jsme se bavili teď o České republice v tom prvním, v té první části pořadu bavili jsme se o Slovensku, tak já teď něco povím z Německa. Představte si, že CDU, kterou teda Angela Merklová za její éru posunula hodně doleva a v podstatě z konzervativní strany udělala stranu liberální, tak teď za Friedricha Merce otáčí těžce kurz a je to právě hlavně i kvůli těm volbám do Evropského parlamentu. A vrací se zpátky k těm původním programovým zásadám, který CDU měla. To znamená, že multikulty konec, a to zaznělo teď na zasedání posledním CDU, multikulty teda ne, ochrana německé kultury, dokonce takový silný slova. Samozřejmě pod to spadá i zpřísnění migračních a azylových podmínek. A to ty plány CDU jsou takový, že v podstatě ti migranti, kteří přijdou sem do Evropy, tak plnění Dublinu trojky, to znamená každý členský stát vlastně prvního vstupu, tak má povinnost, že se o ty migranty postarat, zaregistrovat a tak. Takže tohle to budou chtít vymáhat. Dále budou požadovat striktní a neprodyšnou kontrolu těch vnějších hranic Evropské unie. A přerozdělování, což samozřejmě je průšvih pro nás podle těch přerozdělovacích klíčů nebo těch přerozdělovacích mechanismů. To znamená, že oni se budou chtít zbavit těch migrantů, kterým je prostě Německo úplně předspaný. Takže CDU, protože jí konkuruje AFD, dokonce teď jsem četl ve zprávách jedněch, že na zemský úrovni přebíhají od CDU k AFD i zemský poslanci, což CDU už vedení je jasný, že jako tím liberálním směrem půjdou jenom do ke dnu, takže najednou otočili. Otázkou je, jestli je to jenom hra, a nebo jestli se toho plánu budou nějakým způsobem držet, pokud by vyhráli volby. A proč říkám, že by vyhráli volby? Protože Německo má teďkon obrovský problém. Ta jejich spolková vláda, ta jejich Ampelkoalition, to znamená FDP, Zelení a sociální demokrati, tak oni nejsou schopní sestavit rozpočet na příští rok. Protože dvakrát jim ho zatrhnul ústavní soud a teďkon samozřejmě Zeleným se nelíbí nějaký ty klimatické záležitosti, že by tam snad proudilo málo peněz, takže to zatím vypadá, oni nejdřív, ty zprávy v tom německém mainstreamu jsou jeden den, že se dohodli, pak zase, že se rozhádali, pak, že se dohodli, pak, že se rozhádali. A zajímavý je, že sám německý mainstream už vysloveně vyžaduje a podporuje předčasné volby v Německu. Protože jim je, no samozřejmě, protože jim je jasný, že jako ta deindustrializace a ta hospodářská katastrofa, do které se
Německo dostalo díky týhletý vládě Scholzově, tak, že to bude dopadat těžce i na ně. Takže je možný, že nás budou čekat velmi brzo předčasné volby parlamentní právě v Německu. Ale jak říkám, pokud by se CDU dostala k moci, protože tam je za každou cenu potřeba odstavit AfD, to je jasný. To prostě ten boj proti AfD je tam úplně, úplně šílený. Takže pokud by se dostala ta CDU k moci, tak ale pro nás by to znamenalo docela velký nepříjemnosti už jenom tím, že oni, Němci, by se potom zbavovali těch v uvozovkách pro ně nepotřebných imigrantů a hrnuli by to k nám na Slovensko, prostě do okolních států. Čehož já se teda tak nějak docela dost obávám. Nemyslím, v tomuhle tomu se samozřejmě stavějí zelení, protože zelení chtějí migraci naprosto neomezenou, neregulovanou, hranice absolutně nehlídat, protože je to proti lidským právům. Annalena Baerbock teď taky něco vykřikovala v médiích, že je potřeba hájit lidský práva a ty jsou nade všechny zákony, což je prostě něco naprosto neuvěřitelného. Tudíž to téma migrace jen tak neutichne. Já si myslím, že to teprve pro nás začne být žhavým tématem, ale už ne tak kvůli tomu, že by sem proudili zvenku, ale spíš, že by sem proudili právě z toho Německa. U nás je velmi zajímavé na Slovensku, že tu ta migrácia bola že brutálna. Mm-hmm. Tu jsme vydali dennodenne jakože skupiny, ale 50, 70, 20 migrantov, jak si to pekne šinuli z Maďarska a potom smerom do Čech, a ono to po voľbách skončilo. Tu nevidíme jedného migranta. Ja neviem, ako sa to stalo, ale urobil, máme tu nového ministra vnútra, Šuta Eštok, a on urobil takú nejakú jedno-dvojdňovú akciu, kde na hranice poslal vojakov, policajtov úplne demonstratívne, a neviem, či si to tí prevádzači nejak povedali, a odvtedy ja cez tie hranice chodím dennodenne, aj niekedy 2-3 krát, a nič. Ja som už migranta nevidel. No, tak ono samozřejmě, máš pravdu v tom, že jakmile se tohleto mezi těma převaděčema a mezi těma neziskovkama, a pozor, i církve velice podporují, já na to budu dělat speciální pořad, bohužel podporují masovou migraci, protože na tom vydělávají neuvěřitelné peníze. Takže a oni v Německu teda to prasklo, protože oni se tam tím ani netají. Oni dostávají ty různé fondy a dotace a tak dále, a to všecko jde do církvím, když oni se jakože starají o ty uprchlíky, jo, chudáky, a v tom jsou šílený prachy. Takže tady se nám z církví stávají taky takový jako neziskovky. Jo? Je to prostě něco neuvěřitelného. No, ale ono se není čemu divit, protože když se dostal, řekněme, k moci v Itálii Salvini a tak dále, tak tam taky ty počty těch ilegálních imigrantů velice jako klesaly. A co mě udivuje, Martine, tak Austrálie si to vyřešila po svým, hned ze začátku. Prostě začali otáčet ty lodě a posílat je tam, odkud vypluli, nekompromisně.
Tohle to dělala před rokem i pobřežní stráž Řecka, kde ale dokonce padaly i žaloby a kde přišel rozkaz přímo z Bruselu, že oni nesmí je otáčet, protože samozřejmě média hned, že pobřežní stráž střílí do těch jejich člunů a potápí ty lodi a kdesi cosi, což samozřejmě vůbec nebyla jako pravda, ale ty se tou migrací zabýváš taky docela dost dlouho. Jak to vidíš, tu situaci na tom západě, ty ve vztahu vlastně k nám, k České republice, ke Slovensku, řekněme i k tomu Maďarsku, protože ten západ je opravdu naprosto přesycený. Němci nemají jediný volný byt, nikde. Nikde. Tak velkou úlohu hrá Maďarsko. Orbán postavil plot, já nevím, pár rokov dozadu, normálně osnatý drôt, dvojitý plot, mezi tím cesta, kde jazdia ty hliadky motorizované, normálně ozbrojení pohraničníci. Vtedy bol strašně odsudzovaný Európskou úniou, úplně mu dávali to vyžrať, že čo to tam postavil. A dokonca aj Slovensko posiela na tú maďarskú hranicu výpomoc. Takisto sú tam nejaké také slovensko-maďarské hliadky. Takže na tej maďarsko-srbskej hranici tam je akože problém. Mm-hmm. Srbi s tým majú obrovský problém, ale tam už sa to vyostrovalo. Dokonca už som zachytil, že aj nejaké zbrane sa tam našli a že sa tam strieľalo a neviem čo všetko. No, my nie sme tá prvá línia, hej? Čiže tú prvú líniu majú Maďari so Srbmi. Potom dosť sú chytení aj Rakúšania, lebo ten migračný smer, tie toky idú aj cez Rakúsko. Ono, tí migranti sú nejak tak nabrifovaní, že všetci musia ísť do Nemecka, alebo do Anglicka, alebo do nejakých severských krajín. Takže oni nejak primárne nemajú veľmi záujem u nás ostať, ale je to ťažko odhadnúť, lebo keď sa už tie nemecké a tie západné krajiny naplnia, tak kľudne sa môže stať aj to, že nakoniec ich tu budeme mať. Ako, hej, samozrejme, že táto migračná politika je veľmi, veľmi aj na jednej strane podporovaná, preferovaná. Veľa rôznych organizácií z toho ťaží. Takže pokiaľ si to nezačneme striehnúť a pokiaľ je vonkajšia hranica Európskej únie sa neuzavrie, je to téma, ktoré už roky stále sa o tom hovorí, ale nikto to neurobí. Čiže oni to vždy predložia tú tému, ježiš, treba chrániť vonkajšiu hranicu Európskej únie. Potom zase chvíľku je ticho, zase to predhodia, ale keďže ja som tu videl tú vlnu, tu my sme ju tu mali a to bolo, že brutálna vlna, to bolo, to si neviete, to tu bolo, že dokážem odhadnúť možno aj tisíce. Ja som čítal nejaké číslo, že sa to registrovalo 40 tisíc migrantov, to akože nie je málo, to je Trnava, alebo proste jedno veľké mesto. No len samozrejme tie vlády to tak trošku tutlajú, nejakí tu zostanú, nejakí odídu. Z môjho pohľadu nie je dobré, aby v krajine boli ľudia, ktorí nemajú doklady, nevedia, čo je s nimi, nevieme, kto to sú, či nie sú nejakých teroristických organizácií, aj takých sme tu už mali na Slovensku, normálne našli v migračnom tábore hľadaných, normálne, čo sa priznávali nejakým teroristickým organizáciám. Potom som tu zachytil aj informáciu, že z nemocnice utiekol nejaký migrant, ktorý mal vysoko nákazlivú chorobu,
realized. Prostě mně je dobré, aby jsme tu mali někoho nekontrolovaného. Když byl covid, tak každý musel mít covid pas, každý pomalý nám tu zatvárali okresy, cez hranice se nedalo chodit. Ty si je musel odblokovat. No to ano, to byl krásný příběh. Ano. Ano, ale tu je ten dvojaký meter. Tak na vlastních občanů našej krajiny platí úplně jiné pravidla, prísné, nekompromisné, a na lidi, kteří v podstatě jsou z jiné kultury, jsou možno nosičmi nějakých vysokopatogenných ochorení, alebo jsou nebodaj súčasťou nejakých teroristických orgán, na tých tieto opatrenia neplatia. Tak potom nalejme si čistého vína, tak buď, alebo keď na nás, tak aj na nich. Keď nie na nich, tak nie na nás. Prečo? Dvojaký meter. Tak ty si tady zmínil tu kulturu, tak já tu mám ještě jednu takovou zajímavou, když už se nám blížejí ty Vánoce, takovou zajímavost z Hamburku. A než se k ní dostanu, tak jenom ještě doplním to, o čem jsem mluvil. CDU, tedy ústy Friedricha Merce, tak vlastně zastává nyní nově ten názor, že právě ten, kdo přijde, tak musí respektovat a žít podle německý kultury a německých zvyklostí a nemůže na to být nadřazena ta jeho kultura. Tak, jak je to dneska, je to naopak. Ale mě zdá se ti, že s tím přišli trošku, že no, s bubnom po funuse. No jasně, když jejich strana mizí a AfD vlastně, že jo, co je AfD? AfD není nic jiného než stranou, která vzala program, já nevím, z konce 80. začátku 90. let CDU a prostě vzala si ho dneska za svůj. A CDU spadla někam úplně mezi tyhle ty zelený a socialisty a kdo ví co všechno. Takže já se tomu nedivím, ono jim totiž nic jiného nezbylo, ale pozor, CDU je samozřejmě tak, jako každá politická strana, názorově rozštěpená. Jo, jsou tam lidi, kteří jsou v tom konzervativnějším křídle, jsou tam lidi, kteří jsou v tom, řekněme, liberálnějším křídle. Nicméně Merz má vysoký hlas v té politické straně, takže co řekne on, tak je daný. Každopádně spekulují média teďkon i o tom, a psal to včera nebo převčírem německý mainstreamový deník Welt, a toho se trošku bojím, že ti poslanci, kteří jsou vlastně konzervativní, tak nějaký konzervativní jádro právě a dost silný, tak že se proslýchá, takhle to ty média, takhle to Die Welt napsal, že by měli jak z AfD, tak právě z CDU jako vystoupit a snad založit i eventuálně novou politickou stranu. Což by byla katastrofa a konec, protože tím by padla samozřejmě kompletně celá opozice v Německu. Tam by se to roztříštilo a roztřískalo. Já doufám, že k tomu nedojde. Co si budeme povídat, ta korupce a úplatkářství a podobně je v těch politických stranách běžný, ať je to jakákoliv politická strana, takže uvidíme, jestli se někomu podaří, tak aby tomu každý rozuměl, rozbít ty politické strany, protože tím by je zničil. No ale či to nie je cieľané, vieš? No práve to ja o tom to mluvím, že... Nič nie je náhoda. A pokiaľ je záujem, tak oni si to naorganizujú, aby sa to rozbilo. Čiže... Tak a teďkon, protože jak jsem říkal, máme ty Vánoce, tak Hamburg, tam mají mateřskou školu a vedení téhle mateřské školy se rozhodlo,
že aby se nějak nedotklo nebo neurazilo děti z jiných kultur, tak nepostaví vánoční stromek. Nebudou slavit Vánoce. Což samozřejmě vyvolalo u rodičů obrovskou, jako, a nejenom u nich, jo, ale tak, když se něco takového zmedializuje, tak vždycky ty reakce těch lidí jako na vedení té školy nebo té instituce daný, tak jsou dost silný, takže jako spousta, jako to vedení té mateřské školy si to od těch lidí docela dost schytalo. Ale co se dělo dál? Někdo vzal vánoční stromek a postavil ho před tu mateřskou školu. A je v celostátním pátrání, že kdo to byl. Že kdo to byl. To je strašně nebezpečný člověk, to je terorista, to je... To je normálně, to je... Ale opravdu policie po něm, po tom dotyčným, protože se dopustil údajného nějakého trestného činu, já přesně už si nepamatuju, jako, jak je to tam specifikovaný, ale trestného činu za že to, že... Ano, čin. Ano, trestný čin za to, že postavil před mateřskou školu ozdobený vánoční stromek. A teraz se tě opýtám velmi jednoduchou otázku. Kdyby si ty chcel polarizovat společnost, můžeš to urobit lepšie, jako to urobili teraz oni? Ne. No. Takže já to vidím aj teraz na Slovensku, ako prostě cieleně sa ta společnost polarizuje. A pred volbami a všetci hlásajú strašné heslá, ako sa spájame, ale reálne všetci do tej spoločnosti len pichajú, rozdeľujú a vytvárajú nenávisť. Mm-hmm. Veď toto je čistá nenávisť. Veď máme Vianoce, všetci ich máme radí, je to naša tradícia, je to naša kultúra. Tak si ju nechajme. Pre Boha, veď bojujme za ňu, majme ju. Ja sám osobne milujem Vianočné sviatky, ja sa úplne na ne teším a ja si neviem predstaviť rok bez Vianoc. Veď? A teraz, keby mi tu niekto začal diktovať, že za to, že si postavím vianočný stromček niekde, tak som sa dopustil trestného činu, tak mne už to pripadá, ako keby sme sa zbláznili. Mm-hmm. No, v Nemecku se zbláznili definitivně, ale tam se vždycky zblázní podle toho, jak je tam vedení, což je taky samozřejmě logický. Takže to je jenom takový střípky z toho, co v tom Německu zrovna teďkon probíhá. Bude zajímavý sledovat hlavně to dění kolem toho rozpočtu na ten příští rok, protože to je opravdu velký problém. Německo je ve velkých problémech, nemá žádný růst, takže uvidíme. Tak, ale protože je teď čas vyhrazený pro naše posluchače, tak telefon je připravený pro vás. Jestli máte na Martina nebo na mě dotazy, klidně pište 734-807-379 je číslo do studia, nebo klidně i volejte Martinovi, on vám na vaše dotazy určitě velmi rád odpoví. Tak a ještě jsem tu měl jedno téma, který jsem s tebou chtěl probrat. Ale já se omlouvám, já jsem si ho tu teďkon ztratil. Jo, tady je to. Evropská komise rozhodla, že opět omezí, a to docela dost drasticky, platby hotovostí a že nastaví teďkon nově ty limity vlastně až po jaký peníze si bude člověk
mít možnost zaplatit hotově. Já mám docela takovej, protože my to sledujeme zase s Jirkou Froňkem v těch dalších jiných vysíláních, tak se tam o tom docela dost často bavíme. Zrušení hotovosti. Myslíš, Martine, že by to přineslo lidem větší pohodlí, anebo by to byl krok vlastně, protože my používáme pojem digitální, absolutní digitální kontrola. To je z mého pohledu čistá ztráta svobody. To jste automaticky monitorovaný, kontrolovaný. Každý jeden príjem, výdaj, všetko sa vám pozerajú do kuchyne. Tak ja si neviem predstaviť, prečo ja by som sa mal 24/7 zverovať, čo chodím, kde si kupujem. Ja si vážim svoje súkromie, ja si vážim svoje privátne konania, privátne. Jinak já to jenom doplním, tam ta hranice má být 10 000 euro, víc ne, a zajímavostí tady je, že právě zrovna u Němců, který jsou, že jo, bohatý, na rozdíl od nás, když to řeknu tak jako zaobleně, ale prostě jsou bohatý a rádi nakupujou a utrácejí, tak 71% lidí v Německu, 71% lidí platí radši hotově než elektronicky. Což je, hotovost je v Německu extrémně oblíbená a Němci to mají rádi. Já když tady sleduju třeba v Praze ty mladý pitomce, jak oni mají skoro až orgasmus, když nějakýma těma hodinkama někde jenom tak jako ležérně prostě, já vůbec nevím ani, jak to funguje. Se přiznám, jsem to nikdy neskoumal. Ale to, že se dá ještě, platit to i hodinkama. To je ještě nižší level, existuje ještě vyšší level a to jsou lidi, co si nechají pod kožu implantovat čip. A to už taky je, no. A ještě se z toho těší, ještě to jakože sdělají, ještě hovoria, wow, jaký jsem frajer, já mám čip, já už nemusím nič, já už len prídem, všechno se to odpípne. Tak na internete teraz behala taká krásná tabulka, velmi jednoduchá, já to tak zjednoduším. Zoberiete si 50 eurovku, hej. Idete ku kadierníkovi, zaplatíte mu 50 euro. Kadierník ide, neviem, do krčmy, čašníkovi zaplatí 50 euro. Ten čašník ide, si kúpiť tenisky, zaplatí 50 euro tomu obuvníkovi. A keď celý tento cyklus prebehne 50 krát, hej, tak na konci stále zostáva 50 eurová bankovka. Stále, tá jedna bankovka chodila tak ideálne, že sumu som vymyslel, aby akože sa to dalo ľahko spočítať. No a teraz si predstavte, že celý tento cyklus idete a platíte kreditnou kartou. A keby len ten poplatok za platbu bol euro, bavíme sa samozrejme menší možno, alebo tak ďalej, len aby sme si to vedeli živo predstaviť. A 50 krát by tá platba kartou v hodnote 50 eur prebehla, tak na konci je nula. Čiže v prípade hotovosti ten cyklus začal 50 eur bankovkou a skončil 50 eur bankovkou. V prípade platby kartou ste začali hodnotou, nominálnou hodnotou 50 eur a skončili ste na nula. Čiže tá karta veľmi v laickom ponímaní
Ty banky vám zoberú tie peniaze. Na tých poplatkoch prídete o peniaze. Pričom pri hotovosti o tie peniaze neprídete. Jednoduchý jak facka. Já se zpátky vrátím ještě k té energetice, protože my víme, že Němci, a ty jsi to tu zmínil, vypli svoje jaderné elektrárny. Němci mají 8 provozu schopných jaderných elektráren, který by mohli v podstatě dát do provozu. Jsou to jaderné elektrárny 4. a 5. generace, které jsou teda podle nějakých mezinárodních norem jako nejbezpečnější a technologicky jako nejvyspělejší. Nicméně ta Scholzova vláda, tak ta se tomu brání, ty to nechtějí. Ty prostě řekli, že jaderní elektrárny zůstanou odstavený. Oni teda 3 běžejí v nějakém nouzovém režimu. A oni použili, oni mají jako v záloze na vykrejvání nějakých, což s jadernou elektrárnou dělat nemůžeš, že jo? To prostě to, jo, ale takhle to odůvodňujou, alespoň úplně nesmyslně. Ale proč o tom mluvím? Protože právě CDU teďkon, mimo té migrace, jak jsme o ní mluvili, tak oni jdou i tímhle směrem, protože ty energie, ty vlastně ten nedostatek a to, že jsou drahý, tak škodí Německu a Němcům nejvíc. No tak CDU se rozhodlo, že teda začali hlásat do světa, že oni jsou za to, aby se dali zpátky ty jaderný elektrárny do provozu. Logicky je to samozřejmě naprosto správný rozhodnutí. Nicméně opět já se tady trošku musím smát, protože já si pamatuju, když v roce myslím, že to bylo v roce 2014, 2015, nevím teďkon, ale když začala ta obrovská hysterie, kterou strašně podporovala Angela Merklová, týkající se odstavení a vypnutí jaderných elektráren. Každý pitomec, který mohl, tak měl na autě, anebo na tašce, bylo to i po U-Bahnu, no všude takový samolepky, takovýho sluníčka, jo, ještě úplně odpornýho, jo, a pod tím nápis Atom Nein Danke, to si viděl všude, jo. Takže Merkelovi vlastně se tenhle ten sen, řekněme, vyplnil. No jo, ale dneska ty Němci chtějí ty atomovky zpátky, že jo? No tak oni si stavili na veterné a slunečné, a keď nefúka a nesvietí, a ešte nebodaj tie slnečné kolektory zasneží, tak nemáš energiu. A čo ďalej? To ako nie je sranda, keď energia musí byť non-stop. Ako náhle nie je pravidelná, tak to nefunguje. Čiže musíš doplňať a odkiaľ doplňaš? No tak už neviem, ja už som zachytil dokonca, že Nemci spúšťajú uholné. No, ty mají, no. Uholné, čiže na uhlie. Ano. To keď sa pozrieme na ekológiu, tak tie uholné, tie si myslím, že škodia a špíňa najviac. No, to měli i minulý rok, dali do provozu uhelné elektrárny, protože oni říkali na dobu nezbytně nutnou, než dojde k další výstavbě a dostavbě infrastruktury a tak dále. Nicméně to, že si vyply jaderný elektrárny, tak to prostě je pro ně katastrofa, protože oni ty jaderný elektrárny tam neměli moc velký podíl vlastně na tý produkci té elektřiny, ale oni měli obrovský vliv na konečný ceny té elektřiny. Jo?
A o to tady jde. Takže, ale ten nedostatek elektřiny je prostě, nebo ty problémy s těma dodávkama prostě tam jsou a je naprosto nesmysl, aby Němci ty jaderné elektrárny znova nezapli, když Švédsko staví, já nevím kolik, 11 reaktorů, Poláci staví reaktory, všichni staví, celá severní Evropa staví reaktory nový a jediný Němci si to povypínají. Já si myslím, že Francouzi si ponechali. No Francouzi jasně, ty mají přes 50 jaderných elektráren a to víš, že původně nebyla ta jaderná energie vlastně považována za zelenou energii. A teprve, až když Babiš s Macronem nastoupili na Evropskou komisi, práskli tam do stolu a řekli, že buď bude prostě jaderná energie zelená, anebo že končej jako s nima, tak teprve potom se díky těmhle svým dvou ta jaderná energie opravdu na dobu určitou, ale jo, to není jako, že by byla furt zelená, na dobu určitou, takže se začala vlastně, zařadila mezi ty zelené energie. Protože kdyby to neudělali, tak by se museli vypnout všude ty atomovky po celé Evropské unii, no a to by byl úplně definitivní konec. Jo, ale tohle to jsou ty cesty té Evropské unie, jo, prostě blázn. A na tom Německu to vidíme. Tak, já bych tady ještě měl další takové zajímavosti. Zajímavá věc se udala v Karlsruhe, opět v Německu. Tam proběhla demonstrace, ale ne taková jako u vás na Slovensku za progresivce, ale tam proběhla demonstrace za zpracování vlastně těch nařízení a zákazů a těch omezení v té koronavirové pandemii. To je další takový trošku rozdíl asi mezi náma a těma Germánama, když to tak povím, protože oni očividně nezapomínají a nenechali tohleto téma úplně usnout. Ono je to daný i tím, že v Německu jsou velké snahy o to vlastně tu pandemii a tu paniku šířit jako dál, jo. Ale už se jim to nedaří, protože lidi už jim na to samozřejmě taky jako ve většině neskáčou. Ale to je jenom taková zajímavá, to je jenom taková zajímavá maličkost. O těch energiích, o těch jadrovkách jsme se bavili. A je zajímavý, že ještě, jak jsme si bavili o Ukrajině, tak Evropané jsou většinově už proti pokračování té válce na Ukrajině a vyplývá to z nějakého průzkumu, kde se vyslovilo prostě proti 71% dotázaných. Jo. A zajímavý je, že a to nevím, jestli znáš, ale i německý tisk si všiml našeho Dominika Ferryho, aha, který byl odsouzený za nějaký ty znásilnění a jenom z titulku
hořký konec politické kariéry Dominika Feriho. Český první černý parlamentariér, to je jako poslanec, byl odsouzen kvůli znásilnění. Tak, a my máme poslední 2,5 minuty do konce vysílání, takže nám to uteklo jako voda. Velmi rychlo. Jo. Velmi mě to bavilo. Jo. A velmi, velmi nás lidi poslouchali, takže vážení a milí posluchači, já se s vámi loučím, děkuji vám za pozornost a budu se s vámi v pátek těšit opět naslyšenou, tentokrát s Jirkou Froňkem. A Martine, já ti předám slovo ještě poslední, tedy se rozloučit. Já velmi pěkně děkujem posluchačům a divákům, že nás teda počúvali. Doufám, že vás to bavilo, že jste se dozvěděli nějaké zajímavé věci. A ještě by som na záver chcel pozdraviť a poďakovať občianskému združeniu Prinášame nádej. Toto združenie pracuje veľmi intenzívne na veľmi háklivých témach a myslím, že do budúcna budeme prinášať aj s nimi veľa veľmi zaujímavých a horúcich informácií. Takže veľmi pekne ďakujem a veľmi rád znovu prídem, keď budú nejaké zaujímavé, silné témy. Martine, rozhodne budou. Ja sa moc teším na téma politických neziskových organizací a myslím, že to budou poslouchat nejenom posluchači Svobodného rádia, co nás poslouchají, ale myslím, že tam zbystří pozornost i ti, co nás zrovna dvakrát rádi neposlouchají. Martine, díky moc, měj se hezky a vám všem pěkný a příjemný dobrý večer.